To by šlo, ne? Já nevím, co jsi říkal, ale asi jo. Uděláme tvého bose. Uděláme mého bose, ok. Uděláme ho. Uděláme tvého bose. Ok. Tohle to zníte perverzně. No, je tam ten summon. Je tam plant. You are being summoned to another. Základem úspěchu je, aby jsem neumřel já, tak je to v klidu. Základem úspěchu je rek. Základem úspěchu je rush. Rush bisuka. A chuj. CSko jsem dlouho nehrál. Ne, nechci tě rád. Já taky ne. Nechceš prostě CSko. Ne. Počkej, až se musím něco čeknout. Jsou o Windowsy. Dobrý, mám to v pohodě, easy. Přijdem, ruský bať, suka, jabať. Můžu tě hitnout? Nemůžu, je trapný. Bohu nebo. Jdeme tu nás tu. Toho zrekdíme, jak malýho. Tady. Nás ten píčus nebude. Mám šetřit estusky na toho bosáka? Jo. Ok. Tak střílej, draku, ukaž se. Jo, nestřílím. Dík, kámo. Vidíš narvanou, co dělá damage. Já jdu lootit zatím. Ježišmarja, nejdu lootit. Ember, nice. Tak pojď tady nahoru ještě. Počkej, musím všechno vybrat ještě. Underbomb shard tam je. Tady je taková krásná chajda. Když se brže, ty mi tady na tebe drpne tenhle ten piču zmeč. Já jsem dostal nějaký set, novej, celý. To klerika, no. Ještě tu je jedna věc, nějaký Ash of něco, ne? Já jsem si ani nečetl to, co jsem bral, jsem jenom klikal na Ečko. Aha. A myslím, že můžeme na bose. Dívej, ještě tady na tom balkoně nějaká věc, tam nahoře. Jo. To z toho baráku, ne? Normálně. Já ten uchyl, červený, s červeným očima. To se dostal jsem od kalhotky. Takhle. Tak tam se asi nedostane na ten balkon. Ne, dostane, tady se dá přeskočit. A já bych to musel umět skákat na té klávesnici. Easy, skoro. Easy, skoro se zabiješ. Dopěr dole! Skáčeš nebo jenom roluješ? Snažím se skočit. Takže jak skáče na klávesnici? Neskáče. Skoro. Jo, takhle se skáče, určitě. No, úplně easy, tak jsem to dělal na klávesnici. Ne, prosím tě. A dobré, dej si lahvičku. LP dvě. Ještě mám dát, jo, říkáš. Kolik jich máš? Ještě dvě. Taky dvě, jo, tak necháme to tam. Necháme to na dvou koulích. Jdem na něho, jo. Time for... Cože time for co? Time for fire. Nějaký ohnivý čurák. Běž tam. No, tam nepůjdu.
Já tam ještě nemůžu. Jsem zabitý, píšu se kolem. A už ty duše lítají. Co tady? Fuj, ten je obrovský. Máš firebomby? Ne, bude... mám na něj taktiku. Nebude hořet jak kokot. Je to strom, no, mohl by. Au. Chybuje ho nohu. A nebo taky ne, no. To už ti hovna. Aha. To by bylo? Hlavně zatím neutoč do jeho těla, jo? Protože tě je vás to ruku probudu. Kafo. Ups. Upsi daisy. Bohužel mu nedáš mít úplně všude, že? Tarita? Ne, ruku spadne ruce. Tady tarita. To by bylo. A teď. Hit. A, jsi skoro mrtvej. Máš lápičku? Nemám už. A je drahej, no. Povídej, no. A. OK. Tak se mě přijel, no. A tebe taky. Škoda. One more try. Kolik máš embrů? 3. Easy. Jus. A už to rushuji. A ty máš kolik celkově flašek? 3 jenom. Jenom? Víš, že tady nějak ještě zvětší ten počet, ale to nevím jak. Běž do inventáře. A jestli no. Nemáš něco jako Estus Shard? Mám Ashin Estus Flash, Estus Flask. No. To je takový žlutý, vypadá to jako blesk možná. Jo, Estus Shard mám taky něco, no. Kolikrát? Jednou. Tak, běž do Faringshainu ke kováři. Já nemám duše, to by asi vadí, co? Tohle je zdarma. Jo? Já tě zatím asi vyvolám. Tak počkej, já jsem šel doma Juli. Já taky doma Juli. Dobře, ale teď je tam Juli. Teď je tam Juli. Night leggings, sexy. Budeš k těm kovářisku? Zdravstvuj, suka. Suka moje. Tis good, wasn't he? Alot Estus, že jo? Nebo Rainforce. To? Alot nebo Rainforce? Rainforce. Yes. It's all. Pretty, be careful. A teď ještě Alot a dej si jenom 6 těch žlutých. Ty modré nepotřebuješ. Já můžu jenom 5, bohužel. Tak 5. Škoda, no. Pretty, be careful.
5 flašek na bose je dobrý. Počkej, proč mám teďka 3 do prdele? Jebem mu. Takže musíš si je obnovit. Ohně. Musím k ohně ještě. A už to portní k tomu mostu. Jo. Rusted coin. Já mám ho položený. Bomb has been planted. Yep. Jak moc zrašujem? Moc. Tady toho zabijem, tohoto pičuska zabijem. To jako ne, že ne. Si to vyloženě koleduje. Moc tě najebal. Mám jednu flašku. Víš si, to dáš bossa, ne? Když neumřeš, tak... Aby být tebou uhnu. Jo, naprosto. Já nevím, kde jsem, do prdele. Co? Máš flaše? 4. 0. Tak jsme na tom skoro stejně. A tě hodím na zem, vezmeš ty, je? Tak si jde flaša, ne? To potřebuješ více než já. Jo, to jo. To o tom žádná. Jde mi zapěrdolit. Byly mi ty suky. Tu vzývají, bude nějaký suky. Tak. A zase to nehná mě, jo? Tak to bylo o ničem, když to všechno zabiješ ty. Zase to nic nebudu mít z té hry. Já nebudu zabít úplně všechno. Jo, aha. Viděl na mě ho. Tak to tak si dělej, co chce. Ty víš, jak ho zabít. Takže obyčejným setkáním to fakt není. Au. Novinko. Já jsem asi skončil, co? No, asi
musíš na ty houby, co má... Na těle? Jo. Takové ty bílé nádory. Takhle by to potřebuje. Jo, už jo. Dával jsem mu tak za 50, ty vole, těch nádorů. Na však, jo. Mu nádor vezmu nic. Tak já tam hodím ještě jednoho šluka. Pojď k taťkovi. Já mezi tím poberu ty věci, co tam mám, jo? Víš co, jak ten kokot střílí. Dobrá muška, tak. Ty vole, jak jsou ti speedrunneri, tak oni nemůžou ani ty levely si dělat, že v té mažule. Tak můžou. Tak čemu? Ty mám 50 stupňů na procesoru, to je docela cute. 50 stupňů? Hmm. To je málo nebo hodně? To je docela málo. Protože mám boxový chladič. Já mám na elektronce 30. To je málo nebo hodně? To je málo. Dobré, jdu zpátky. Ale ještě spal ve Firing Shrineu ten Underbolt. To spadl nebo ne? Ne, myslím, že ne. A chyba. Budu tě zkusky doplňovat více zdraví. Prodej, be careful. To udělám u té maři, ne? U té, jak si udělám levely. Ne, to uděláš jenom u toho ohně. U ohně magil, jedno jiného to nejde. Zas ta magula, hej. A už jsem to spálil na pána. Tak a zpátky. Zpátky k mostu. Jo. Ale sedeme i na tu velkou suku. Ok, tam vždycky ubere zbytečně. Jo. Bomb has been planted. Máš šnipnuto? Mám.
Takže ta taktika je fakt určitě jenom na ty kokotiny, protože jinde tomu damage nedáš. OK. Tomu dáváš za málo, ale když to rozjebeš, tam budeš třeba za čtvrtinu nebo za půlku, záleží jak velký. A to rozjebeš. Przinčí? Čiže co? No. To zjedem ho nebo ne? Jak chceš? Jen. Jde po mě. Nejde. Tady ho necháme, aby to všechno zabilo on. A už letí šip. Já ty suky nalákám. To je vtipné. Kterou si vezmu? To nám nechal. Ještě tady červená suka vevnitř. Pojďte vole, zamáváme mu. Víš kde on je? No to je věži tam nahoře. Aha. Please. Tady dole něco? Ne. Můžeš to zkusit. A ti pomůže s bossem. Spíš kdo zabije bossa, ne? Chci to říct. Ne, Rady si jim pomůže. Zabije jenom ty okolo. Jak se jo? Rušajme. Říkal, jak dlouho nehýbal. A jdeme na jeho vajíčka. Víš. Jedno vajíčko. Adrej. Ups, to jak mě trefil. Tak. Nice. A to je přijde ta největší stranda. Co je? Suka blať! Marma. To je velice nepříjemná ruka. To je ruka honici. No tak nějak. To jeho prostřední noha do prdele. To jdeme ty vajíčka. Už vystříkl sakra, hajzle jeden.
Já ne. To by bylo. Teď vajíčka vepředu. A tam je ta ruka, takže bacha na tu ruku, ale všem bere. Teda... Ty trefy, nebo to. Ty tam je, dobrý. Na nás oba, ty vole. Já. Máš ještě flaško? Jo. Někdo má flaško, no, já jsem bez flaško. Už mám poslední jenom. Nebo ne? Ani jedno nemám, myslím. Ne! Zabij to rokou! Nemá nějaký vajíčka? Ty krávo. No jako? To bylo docela těžký. On fire light. No a čeká nás to ještě jedno. Cože co? Čeká nás... A jo vlastně jo.